Chtěl bych vám poděkovat za to, že jste to tady tak perfektně zvládli. Já si pro příště beru po naučení a líp poznačím urty. A celkově to vůbec budu líp organizovat. Nebudu hrát a tak. Další turnaj squashový za 3 týdny na Strahově, klasicky ráno středně pokročilý, takže až na pár výjimek všichni, co jsou tady. A odpoledne začátečníci a pokročilí. Hlaste se, ale nevím, jak je tam, jak je to s místem, nevadí. Tenhle ten turnaj, nebo teda turnaj podobného formátu, jako je tenhle, ten tak bude v srpnu a další a poslední bude 4. října. Tam uděláme losovačku krásné ceny, takže kdo dorazí na další 2 turnaje tohoto formátu, jak se dostane do losování. Kdo z vás hraje badminton, tak může přijít za týden do Braníka. Na Braníka. A teď uděláme teda to vyhlášení. Říkal jsem, že dneska odměníme spoustu lidí. A jako prvního odměním člověka, který dneska nic nevyhrál. Nicméně hrál, odehrál všechny zápasy v lize a měl štěstí, že jsme ho vylosovali a získává hru Alby, česká hudba a je to Jirka Duba. Tak, teďka první člověk, který dneska něco vyhrál, na 35. místě se umístil Jirka Duba. Tak, a
Yeah.